V Karviné probíhá oprava silnice na několika místech současně. Opravy provádí město, správa silnic Moravskoslezského kraje a také ředitelství silnic a dálnic České republiky. To se před pár dny pustilo do opravy části hlavního tahu z Karviné do Ostravy. Úterý 4. července začíná zhruba měsíční oprava povrchu silnice číslo 59 na trase mezi Dolem ČSA a Karvinou. Práce budou probíhat za částečné uzavírky, tedy řidiči projedou stavbou vždy jedním jízdním pruhem v každém směru. V rámci opravy dojde k výměně značení a současného obrusného asfaltu. Oprava je rozplánovaná do 3 etap. Do několika etap je také rozplánovaná již probíhající oprava ulice Rudé armády. Momentálně probíhá etapa 6. Veškeré práce a úplný provoz by měl skončit koncem září. V plánu je provedení kompletní rekonstrukce povrchu, stávající je ve špatném stavu. Tato silnice si vyžádá několik technologií speciálních, hlavně v úseku od ulice Žižkova po okružní křižovatku u OSP, kde právě dochází k výměně odvodnění a uliční vpusti. S komplikacemi a objížďkami musí řidiči počítat i v Karviné ráji, kde správa silnic Moravskoslezského kraje, středisko Karviná, provádí souvislou opravu povrchu silnice na ulici Polská. Tato silnice začíná v úseku napojení na 1/67 ulice 17. listopadu a končí u hraničního přechodu s Polskou republikou v celkové délce 1805 metrů. Účelem opravy je zesílení podkladu a zvýšení únosnosti vozovky. Součástí opravy komunikace je i oprava mini okružní křižovatky vlastně na spodu ve spodní části silnice, kdy dochází k navýšení oproti stávající niveletě a optickému zvýraznění té malé okružní křižovatky. Omezení se týkalo také ulice Studentská, kde město opravilo velké parkoviště a rekonstruovalo část místní komunikace.